Dámy a pánové, milí přátelé, příznivci, posluchači a milovníci krásné a dobré hudby. Je mi ctí, že vás mohu pozdravit, vás doma, ale i vás tady ve svatohorské bazilice, z kůru svatohorské baziliky. V tom letošním ročníku nedělních varhaních půlhodinek jsme zatím měli všechny ty koncerty bez účasti veřejnosti. Dnes může být přítomno až 50 osob, proto budu mluvit i k vám dolů a vítám také vás, kteří jste přišli přímo. Za varhany usedne nám všem známá varhanice Michaela Káčerková, která se nám představila velmi dobře již v předešlých ročnících. A tak jsme rádi, že dnes, kdy máme slavnost Nejsvětější Trojice, prožíváme krásné sváteční odpoledne, nám Michaela svou hrou na varhany zpříjemní to odpoledne a pozdvihne nás zase trošku blíž k nebi. Paní varhanici tedy přeji pohodové hraní a nám všem hezké odpoledne a co nejlepší zážitek z koncertu.